dragged me out to the nearest bar, and hours later we were on the run. It smells like trouble all day in the car. Hey, come on over, it'll be fine. Ahoj všichni, vítejte u dalšího vlogu, nebo respektive vítejte u dalšího vlogmasu. Já jsem teda původně myslela, že tenhle ten začnu točit o něco dřív, ale jelikož tyhle poslední dny byly takový trošku stresující i s prací a tak a pořád vymýšlení, co a jak se stěhováním úplně, a tak jsem se k tomu dostala až dneska. A já jsem teda předevčírem už začala tak nějak balit, takže vám ukážu, co mám. Tohle to je zatím tak nějak jako pobalené. S tím, že toho je fakt málo, prostě přijdou ještě určitě jednou tolik ty krabice. A už upřímně nevím, kam to mám dávat. Dneska bych se chtěla pustit do skříně, protože na to se těším úplně nejméně, chci zároveň něco vytřídit rovnou. A uvidíme. Jinak zítra přebírám teda klíče od mého nového bytu, kde se dopoledne, takže mám tady 2 dny volno z práce. Během zítřka a pátku teda to chci tak nějak jako všechno převíst. S tím, že v sobotu ještě přijede taťka a pomůže mi s nábytkem, ale je to takový trošku stresující, protože vlastně v pátek máme ještě večeři s firmou a v sobotu máme ples s firmou Wine as Fire, takže to teď bude takový prostě všechno na knap, ale nějak to zvládneme spolu, takže já se dopustím pomalu do té skříně. Vůbec se mi nechce, protože už je prostě 6:30 večera, jsem se vrátila z práce po úplně náročném dnu. Ale zvládneme to, jsme namotivovaní. Takže držíme palce a let's do this. Good morning. Dneska máme čtvrtek, den D, předávání klíčů. Původně mělo by teda předávání klíčů až v 10, máme 8:30 a já jsem si chtěla odnosit krabice nejdřív teda do auta a pak teda tam jet. Ale teď mi pan makléř volal, že už bude za 5 minut na místě a že jestli chci, tak můžu přijet dřív. Takže jakož to mám kousek, tak teda jdu teď hned, nezvednu ty klíče, jsem z toho hrozně nervózní, protože to je vlastně můj jakože první byt, že úplně fakt jako sama, v životě jsem nebyla nikde sama. Tohle je jinak můj dnešní stěhovací outfit. A včera večer už jsem teda neměla moc čas, nebo respektive jsem byla tak hrozně unavená, že už jsem fakt nic nenatáčela. Ale tady mám zbalený své kabelky, tady mám teda nějaký krabice oblečení. Hlavně oblečení jsem teda zbalila a vytřídila. A tak no, je toho hrozně moc. Připadá mi, že vůbec neubylo, protože tady je prostě všude ještě plno věcí. A tady, že jo, všechno tohleto. Něco mám ještě v myčce, takže to taky musím ještě zabalit. Tak už mám klíče. Už mám klíče, už jsem v novém bytě. Nakonec jsem to teda převzala dřív. A donesla jsem si už teda nějaký krabice, i teda jenom 2, asi z 50, ale aspoň teda něco. A jdu vám udělat takový room tour, dokud to je prázdný. Je to maličký, není to nic speciálního, ale je to úplně nový. Každopádně teda tady mám teda svoje vchodové dveře a hned po levé straně vlastně kuchyň a po pravé straně koupelnu. Z té koupelny mám obrovskou radost, protože se mi líbí víc než ta koupelna, kterou jsme měli teď. Je, řekla bych, i o něco větší a hlavně to obrovský zrcadlo prostě. Tady se prostě budou točit úplně super videa, takže to je úplně ideálka. Sprcha s dveřma taky, konečně. Tady budu mít pračku. A tak, to je teda koupelna. Kuchyň, to jsem si teda přinesla už právě nějaký ty věci a dala jsem si sem třeba hrnce a tak a skleničky, takže aspoň to už mám tak nějak jako hotový, je to fakt jako minimum z toho všeho, ale jsem z toho docela na palici, protože je toho fakt hodně a vůbec jsem to nečekala. A to je teda můj byteček, jednopokojový. Tady takhle budu mít postel, ještě nevím, kam si dám teda stolek jako na malování, ale možná tady do rohu, když o tom tak přemýšlím, tak ještě uvidím. Každopádně tady někde teda bude gauč. Stůl na jezení. No a mám vlastně zahrádku. Takže tady pak vlastně budu mít židla a tak. Výhled. Jakoby je to rozdíl z 18. patra do přízemí, ale je to v hrozně krásný čtvrtě. Dokud je dopoledne, tak ještě zajedu teda rychle do IKEA, protože potřebuji koupit regál a potřebuji koupit ještě nějaký právě jako věci, které mi chybějí, nemám odpadkový koš a tak. Takže proto zajdu teď rychle, pak jdu teda ještě rychle balit můj byt
A dovíc nějaký ty věci teda sem ještě. No, zkusím toho stihnout dneska co nejvíc, no, takže let's do this. Ozývám se po více jak 24 hodinách, ale já jsem se včera úplně totálně začala hroutit, protože jsem samozřejmě nestíhala. Bylo to hrozně moc a sama jsem to nedávala. Takže jsem si pak nakonec musela teda pozvat někoho na pomoc. A byt je tak nějak jakž tak přestěhovaný, co se týká věcí a tak, až teda na postel, gauč a stolek. A židle a stůl, jinak teda všechno kompletně přestěhované, já jsem pak nechala, jsem na to chtěla natočit, ale nechala jsem kameru v autě, takže jsem natočila jenom něco na telefon. A teď se getuju ready, protože máme dneska firmní večeři a já zároveň čekám ještě na rodiče, protože taťka mi chtěli vlastně zítra pomoct, ale vyjeli už dneska. A mi se to hrozně kraje, protože oni přijdou asi na 6:30 a já mám být v 7 na té firmní večeři, takže tam přijdu třeba o pár minut později, snad to tolik nevadí. Tohle je právě můj outfit na tu večeři. Nevím teda, jak moc to je vidět. Ještě si teda natočím vlásky, teď mám teda chvíle čas. A jinak, jak vidíte, tohle se ještě musí přestěhovat. Postel, je tady teda neskutečný bordel. Ještě toto. A jinak vlastně tady kompletně už je to celé vyprázdněné. A věci z kuchyně vlastně taky už. Pak jenom pár drobností, takže to se stihne ze zítřek a tak. Bude mi teda hrozně chybět ten výhled, ale prostě ta cena toho nájmu je poměrně vysoká a prostě ne, že bych to nedokázala platit, dokázala, ale jelikož prostě nejsem často doma a fakt trávím celý den v práci, tak jakoby je to zbytečný platit ten nájem úplně sama, abych mohla mít takovýhle výhled. Třeba se mi jednou poštěstí ještě, kdo ví, ale jako trošku jsem to oplokávala, nebudu říkat, že ne. Ale bylo to v podstatě moje rozhodnutí a nový život, nový začátek, jak se říká. Takže se jdu teď natočit ty vlasy, teda pak počkám na rodiče a let's go na firmní večírek. And so am I out. A crowded place just got me panicking. Meet me in the lost and found. And I'd rather stay home alone. Conversations with the stranger. Po třech náročných dnech, plných nervů, kde jsem se třeba 150krát zhroutila, vám můžu konečně představit můj byteček, který můžete vidět se mnou. Dneska máme teda neděli, já jsem celý den tak nějak ještě doklízela, protože tady byly fakt všude krabice, bylo to strašný. Hrozně moc mi teda pomohly rodiče, protože vlastně já jsem měla teď i firemní večírek do toho, předvánoční večírek, takže mi hrozně moc pomohly i tím, že fakt jako přijeli a i když jsem třeba ten večírek, tak mi fakt jako pomohli to dodělat, pověsit různé věci a tak. Takže jsem fakt moc vděčná. Každopádně vám můžu udělat takovej rychlej room tour. A ještě co bych tomu chtěla říct, já jsem toho moc nenatočila, protože to pak bylo, fakt to bylo o nervech, hlavně včerejšek, nebo rodiče vlastně přijeli v pátek večer. S tím, že já jsem měla od 7 firemní večeři, kam oni teda přijeli nějak právě ve 6:45, takže jsem rychle jim dala klíče a honem jsem právě jela na tu firemní večeři. Přišla jsem domů v 5 ráno, v 7 jsem vstávala a od 8 od rána do 3 do odpoledne jsme stěhovali ten byt kompletně a pak už to tady vypadalo prostě všechno na jedné hromadě. Úplně jsem byla zrucená z toho, že nevím absolutně kde začít. Ale jak říkám, mamka mi hrozně pomohla, taťka, takže jsme to dali nějak dohromady. Dneska jsem fakt udělala už jenom detaily, protože to jsem taky přišla v 5 ráno a stala jsem teda asi v 10 dneska, o 10 do teď máme asi 5, 6, nevím. Tak jsem to dodělávala a není to ještě úplně finální, každopádně vám tady můžu udělat už takový menší room tour. Nebo spíš apartment tour, každopádně. Tady jsme v chodové dveře.
s tím, že tady mám věšák, kde jsou všechny bundy, který... Já nemám skříně momentálně, takže s mýma hadrama to bude docela v prčicích, protože mám hrozně moc oblečení. To všichni víte. Tady mám teda už pověšený botníky, to mi pověsil taťka včera, zrcadlo mi taky pověsil taťka. A tady hned za sebou mám koupelnu. Hlavně kvůli té koupelně jsem vzala tenhle ten byt, protože ta koupelna je nádherná. Ta koupelna je hrozně moc prostorná, líbí se mi, že je prostě i do šeda a má tady prostě obrovský zrcadlo. Tady mám teda těch 150 županů, to taky musím ještě nějak jako zredukovat. Tady mám pračku, konečně nemám pračku v kuchyni, ale mám pračku normálně v koupelně. Tady jsem, vlastně pak ještě přijde skříňka, takže tak jsem koupila věsku jenom takovej vlastně jako, nevím, asi 400, 300 to stálo na postavení, abych měla kam si dát prostě věci, protože jsem vůbec neměla uložený prostor, ale jsem pak přijde vlastně bílá skříňka z IKEA, která jsem akorát super prostě pasuje. Tady nějaký dekorace, mám sprchu klasicky zase a z té koupelny jsem byla fakt hodně nadšená, takže ta koupelna byla teda hlavní důvod, proč jsem ten byt okamžitě vzala. Každopádně líbí se mi jakoby celý ten byt, ale ta koupelna byla fakt super a i rodičům se hrozně moc líbila. Další highlight je kuchyň. Kuchyň je taky moc hezká. Ta v předchozím bytě se mi líbila malinko víc, protože byla vyšší a byla lesklá. Já mám radši jakoby lesklou kuchyň než tu matnou. Každopádně je to zase pronájem, takže si úplně moc vybírat nemůžu. Ale mám větší mrazák, než jsem měla v tomto bytě, což je super. Teď tam toho teda ještě moc není. Ale z té mám opravdu radost na jednu stranu. Fakt kuchyň je nádherná. Takhle teda mám teď stůl se židlama. Ten ještě se rozhodnu, jestli ho tady nechám, nebo jestli půjde nakonec pryč, protože přece jenom jakoby já stůl moc nepotřebuji. Já většinou jim fakt jako v posteli nebo na gauči. Ale uvidíme ještě. Tady je teda můj gauč, to musíme ještě srovnat. Tady jsem koupila v IKEA tenhle ten regál, protože, jak říkám, toho uloženého prostoru bez skříně fakt moc není. A mám tady všude světýlka, takže to konečně prostě pro mě takový jako holčičí a takový fakt jako podle mě jenom. Plus jsem teda v IKEA ještě do toho regálu kupovala tyhle ty boxíky. Koutek jsem teda ještě přijde to zrcadlo, ale ta zeď je betonová a já mám jenom aku a nemám normální vrtačku, takže musím počkat zase na tačku, až přijde po Vánocích. S tím, že už tam mám teda jako věci, ale je tam zima, takže tam teď nejdu. A tady mám teda postel. S tím, že nevím teda kam pak přijde v budoucnosti skříň úplně upřímně, protože jako ona by mohla přijít klidně sem. Jenže já si pořídím místo televize, já nepotřebuji televizi, ale pořídím si takový ten projektor, takže vlastně tady budu mít projektor přes celou stěnu, s tím, že může být i tady. Ale s tou skříní se to ještě jakoby musí vyřešit. Samozřejmě není to byt, kde budu prostě bydlet dalších asi 5 let, to asi úplně ne. Ale uvidí se, hrozně se mi líbí, je to takový fakt jako roztomilý. Je to o pár metrů čtverečních menší než ten byt, kde jsem byla předtím. To světlo v kuchyni je úplně úžasný, koukám teď. Je to teda o pár čtverečních metrů menší, je to taky o něco málo levnější a vyplatí se to pro mě víc, platí to jako když tady budu bydlet sama, než tam ten byt, protože tam taky teď zražil od první nájem kvůli energii, takže tak. A je to prostě asi minutu, 2 minuty autem od toho, kde jsem bydlela předtím, protože já jsem chtěla zůstat v této lokaci, protože u toho hlavního nádraží je to prostě hlavně blízko na hlavní nádraží. Je tady Špár na hlavním nádraží, který je otevřený i o svátky a v neděli. Mám to blízko autem do centra 10 minut, mám to prostě 20 minut do práce, 20 minut do Donaustatu a je to prostě všude. Je to hodně dobrá lokace, protože kdybych bydlela někde zase blíž u práce, tak zase to mám třeba 40 minut do Donaustatu a do centra půl hodiny a hrozně se mi prostě tato poloha líbila. Je to zase Neubau, takže je to úplně nový. Je to Erstbezug, což znamená, že to je fakt jako úplně nový, že jsem se sem přistěhovala jako první, takže to přede mnou nikdo neměl, což se mi taky líbí, že všechno jako úplně nový. Tak se jdu teda po celém dnu udělat něco k jídlu. Jinak, my jsme včera měli tu firemní Weihnachtsfeier, což je prostě obrovská fire v Hofburku. Co jste byli někdo ve Vídni, tak určitě víte, kde je Hofburg v centru. Ale naše firma tam vlastně každý rok pořádá vánoční večírek
kam přijde třeba 3000 lidí. A je to prostě mazec. To bylo tak hrozně nádherné. To je fakt vyloženě prostě firemní ples, kde jsou fakt jako lidi jenom z naší firmy. A byl to fakt super zážitek. Tak se to teda 2 roky kvůli koroně nekonalo, tak to bylo teda po 2 letech. Ale bylo to boží. Jinak dlouho jsme neotevírali adventní kalendář, protože jsem na to teď popravdě neměla ani čas. Ale dneska máme 18, tak se otevřeme 18. A máme tady další tyhle ty kapky dokoupila. Já je vyzkouším teď, až pojedu do Čech na Vánoce, tak se na to hrozně těším. A tyhle jsou teda s makadamí a medem, tam píšu. Takže uvidíme. Tak už teda máme večer, já jsem si teď ještě udělala maču a zbalila jsem si, protože zítra vlastně jedu na služebku na 2 dny, takže se hrozně moc těším. Chtěla bych začít nový vlog, takže tenhle ten už chci ukončit a uvidím, co se bude dát natočit na té služebce. Uvidíme, bude to sranda podle mě. Hrozně se těším, jdu teda do Čech. A já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, určitě mě nezapomeňte zanechat like. A určitě se můžete těšit i na další videa, hlavně se jakoby ze zařizování bytu. Byt je jakoby v podstatě už zařízený, ale spíš takový jako maličkosti. Ale děkuju, že jste tady byli až do konce a vidíme se u dalšího vlogu. Pa, pa!